Ahoj přátelé, já vás vítám u našeho dalšího videa. Dnes jsem si pro vás připravil od Upper Decku ročník 2023. Je to série 1 a série 2. Mám tady tyto dva hobbyboxíky. Dneska si otevřeme sérii 1. Dvojku tady mám na ukázku do příští otvíračky, takže ať se máte na co těšit. Takže dvojku si dám tady stranou a máme tady ročník 2023 sérii 1. Čeká nás tady 24 balíčků po 8 kartách, což je celkem dost karet, si myslím. Tyto série jsou vyhledávané hlavně pro karty Young Guns, což jsou nováčkovské karty. Z těch nováčků můžeme jmenovat například Owen Power, Matt Boldy, Matty Beniers, Ken Johnson, Jack Quinn, Thomas Bordello a samozřejmě další. Máme tady i zde kanvasky oblíbené, můžou být zde i Young Guns canvas a samozřejmě takovou raritkou, které se tady můžou objevit, tak jsou podepsané, ručně podepsané karty, tady tyto kanvasek. Samozřejmě nechybí i nové série, nové inzertní série a jsou to například Center of Attention nebo Freestyles, Population Count. Mám tady na ukázku jednu kartu. Ti, co sledují moje videa, tak vědí, že už jsem tuto kartu představoval. Mám ji tady ve své sbírce. Jsou to takové acetate karty. Toto je z této série 1. Takže mám tady Erika Carlsona. Tady ty Population Count jsou limitované. Můžou být buď to v limitu 1000, 500, já mám tady 500, 100, 50, 25, 10 a nebo jedničkové. Takže to je tak na ukázku. No a potom ještě z těch insertů například Attacking Zone. Nechybí samozřejmě i portrétky, které můžou být i limitované. Potom nás čekají Unroll karty a myslím si, že pěkné dazzlersky. Takže to je tak na úvod všechno. Já myslím, že se můžeme pustit do toho a rozbalit si tento box. Takže máme tady 24 balíčků. Na obale hvězda Conor McDavid i na hlavním našem obale. Tak pusťme se do prvního balíčku. Takže jako první karta nás tady čeká David Pastrňák, takže takto vypadají řadovky. Tak to vypadají z druhé strany. Je takový klasický design od Upper Decku. Takže David Pastrňák, Dylan Strome, Mattias Ekholm a máme tady první kanvasku a je to Troy Terry. Takže první inzertík. JT Miller, Frederick Udlo, Kapanen a Toffoli. Takže to byly řadové karty. Další balíček. Takže Jeff Carter, Goodrow, Veregi, Stolainen a máme tady Center of Attention, tento insert a je to pro Anaheim Trevor Zegras. Takže pěkná karta Trevora Zegrasa. Takže druhý Anaheim, druhý insertík. Merzlikins, Jake Allen, pěkný záběr. Brad Marchand,
Jeffa Cartera jsme měli. Takže Barkov, Clark, Kreider a máme tady Superstar, je to ta karta Hanroll a Alex Ovečkin. Takže Washington na insertu. Murphy, Hoffman, Tippett, Anderson. Bastien. Tady máme Gurianov, Markström, Šrangovič a máme tady první Youngans a je to Zach Hers. Takže první Youngan. Marchment, Lindblom, Yamamoto. Další balíček. Jakub Vrána. No, uvidíme, co s ním bude s Kubou. Landeskog, Point. A máme tady první portrétku a je to Frederik Andersen pro Carolinu. Myslím si, že portrétky jsou celkem povedené. Tak, tady máme Cola Caulfielda, Woodrow, Juse Saros, pěkná karta, Verensky, Kuba Vrána, to už jsme měli. Takže Heiskanen, TJ Oshie, Falk, Menberg a tady máme další Defense Machines a máme tady kartu pro Boston Charlieho McAvoye. Takže pěkná karta Boston, se nám povedla. Manchipan, Severson, Pius Sutter a Míra jsme měli. Další balíček. Eriksson Ek, Mario Ferraro, Stephenson a máme tady Canvasku a Tima Wilsona. Takže Washington, Canvas, Toma Wilsona. Johnson, Killorn, Hakampa, Manta. Zuccarello, Lundell, Ken Food, Alex Newhook a Youngan, Jack Quinn. Takže super jméno Jacka Quinna. Takže to se povedlo. Druhá Youngan o dost lepší. Bučněvič, Tanev, Brodín, Zuccarello. Takže Baron, Forsberg, Parejko, Skiel, Jonas Dahlen, Robin Lehner, Cam Talbot, Spencer Knight. Dívám se, že tady asi máme samé řadovky. Vypadá to balíček řadovek.
Alex Tach, Camphor, Reyes a máme tady Attacking Zone, tuto nádhernou kartu a to je Austin Matthews. Takže nádherná karta, která tady je vysoký poměr celkem vkládání, si myslím. Takže Attacking Zone Austina Matthewse, myslím, že je výborná trefa pro Toronto. Takže super. Nádherná karta. No a pak tu ještě máme Rocky Retrospective a to je Cole Sillinger. Takže ještě tady mám něco pro Columbus. Cole Sillingera. Rocky Retrospective. No a na řadovkách Sergachev, Kyle Makar, Appleton. Tak další balíček. Dylan Larkin, Hedman, Tristan Jerry. Tady máme Vítka Vanička. A tady máme Freestyles a opět pro Anaheim Troy Terry. Takže to jsou takové krásné malované karty. Naživo jsou pěkné, můžu říct, designově. Takže pěkná trefa, myslím, že Troy Terryho na Freestyles. To je, mi se zdá, 1:72 balíčkům. Pak máme tady Formenton, Kiru, Skinner a Dylana jsme měli. Další balíček. Andreas Johnson, Quinn Hughes, famózní hráč, Brown. A tady máme dvojičku Young Guns a je to Matt Boldy a Marco Rossi pro Minnesota. Takže máme tady dvojičku. Tak, Taves, Lafreniere, Filip Hronek, Hagel, Johnsona jsme měli. Ryan Sutter, Merrill, Palmieri, Teixeira a máme tady další kanvasku Nathana McKinnona. Takže střelce, krásná kanvaska pro Laviny. Jay Cancel. Tady máme Alexe Ovečkina, Nico Hischier a Ryan Sutter. Takže Fast, Gallagher, Sonny Milano a máme tady, je tato karta Debbie Dates a na ní máme Rangers a Nils Lundqvist. Takže Debbie Dates, myslím, že pěkná taky opět trefa. Co pro Rangers? Hoglander, Matterson, Jason Robertson, Carl Peterson. Další balíček. Olofsson, Ehlers, Bovillier, Erik Karlsson, toho ještě na řadovce nemám, takže pro mě super. Erika, to si tady nechám. No a máme tady další Hanneroll a to je Cam Atkinson.
Takže něco pro filku. Brock Nelson, Cole Sillinger, D'Angelo. Tak další balíček. Raymond, Podkolzin, Kurašev a máme tady další Young Guns, další Supermano, Owen Power. Takže další Buffalo. Takže myslím, že se Young Guns daří. Takže tady máme Owna, Jake Evans, Adam Henrik, Kyle Okposo, Kyle Connor, Skiel, Stuart Skinner, Anthony Stolarz, dva golmani za sebou, Jenrod a máme tady portrétku a to je Trevor Zegras. Takže portrétka, Anaheim, Trevor Zegras, Bailey, Kakonen, Nedeljkovič. Tak, další balíček. Donato, Josi, Mittelstedt, Moore. A tady máme další kanvasku. Josh Bailey, New York Islanders. Kanvasky by měly být 4 na box. Silfverberg, Ferraro, Weegar a Donato jsme měli. Pionk, McCann, Trouba a máme tady Young Gun Canvas a Owen Power. Takže to je box Owena Powera, takže pěkná trefa Young Guns Owen Power, takže super. Takže Young Guns Canvasku máme tady Donald, Carrier, Hayton, Vogel a Pionka jsme měli. Tak, mám tady ještě pár balíčků. Ulmark, Demko, Theodor, Cirelli a máme tady kanvasku Marka Kastelika, nebo Kastelik, jak chcete. Další Young Gun. Švečníkov, Brett, Nylander a Ulmarka jsme měli. Zub, Kurali, Sprong a máme tady první dazzlerku a to je Ryan Hartman. 5 pro Minnesotu něco. Takže Dazzlers, Ryan Hartman, je to ta blue verze. Myslím, že pěkná karta. Drysdale, Barabašev, Helbach, Driedger a Zuba jsme měli. Grzelík, první karta otočená, v druhém balíčku. Kurali, Sprong, Grzelík
A máme tady ještě jednu Defense Mechanism a je to Miro Heiskanen. Další pěkná karta, pěkný insert. Defense Mechanism, Miro Heiskanen, Dallas. Šestěrkin, Smith, Simons, to jsme měli. Poslední dva balíčky. Takže máme tady první kartu checklist a to je Barkov a Point, Myers, Hartmann a máme tady Zacha Heimena na Dazzlers a to je ta Dazzlers, myslím, že pink. Takže pěkná, myslím, že trefa. Stone, Saad, Tim Stützle, Jenner. No a poslední balíček tohoto boxíku. Mattinson, Andersen, Roslovic, Armia a máme tady poslední Young Gun. Young Guns je to Jack McBain pro Arizonu. Olesiak, Charlie Coyle, Jason Robertson a Igor Šestěrkin. Tak, to byl poslední balíček. Tak ještě jednou vás vítám, tentokrát u rekapitulace. Dneska jsme si rozbalili boxík od Upper Decku 2022-23, je to série One, tady s Conorem McDavidem na obale. Měli jsme tady spoustu řadových karet, vy určitě znáte, Erik Karlsson, ten je půjde určitě do sbírky, jeho řadovou kartu z této série nemám. To nejlepší, co nás tady potkalo, co jsme získali, tak byly tady garantované kanvasky, 4 kusy na box. V čele se nám tady podařil Nathan McKinnon, máme tady Tom Wilson, Josh Bailey a Troy Terry. Takže 4 kanvasky, krásné záběry. Ty, co to sbírají, tak to znají. Dále jsme tady měli garantované 2 portrétky. Se nám podařili Trevor Zegras a Frederik Andersen. Jo, takže Anaheim a Carolina, takže máme tady 2 portrétky. Pak tady máme 2 inserty Hanroll, máme tady Alexe Ovečkina a Kema Atkinsona, takže zejména Alex, myslím, že pěkné jméno. Co jsem úplně opomenul a přehlédnul, že se tady vyskytuje, jsou tady tyto franchise paralelky. Nám se tady podařila Brady Skiel pro Carolinu, takže jedna karta, tady ta franchise. Když jsem to vlastně projížděl, tak jsem ji tam vlastně ještě našel. Pak tady máme z těch pěkných insertů, byly tady garantované 6 insertů. Nám se podařil tady tento od Trevora Zegrase Center of Attention, ten je průměrně 1:16 balíčkům. Pak tu máme kartu Debbie Dates pro New York Rangers Nils Lundqvist. Pak tu máme 2 karty Defense Mechanism a to je Charlie McAvoy a Miro Heiskanen, takže tyto 2 pěkné karty se nám podařily insertní. Pak tu mám jednu retrospektiv rookie a to je Cole Sillinger. No a máme tady 2 dazzlerky, jedna je tady garantovaná, to je tady ta blue a další je tady teda pink, která je vlastně jako 6. insert, pravděpodobně k tomu vlastně navíc, takže Zach Hyman pink a tady ta blue je Ryan Hartmann. Takže to jsou dazzlerky a tady máme insertíky.
Pak tady mám ještě jeden inzertík, tento myslím, že je moc pěkný inzert, Freestyles, troje Terryho, ten by měl být 1:72 balíčkům zhruba. Takže troj Terry. No a z toho nejlepšího úplně měli bychom tady mít 6 Young Guns karet. Nám se tady podařil Owen Power na Young Guns, Jack Quinn, Zach Hayes, Jack McBain pro Arizonu, Mark Kastelik a máme tady tu dvojičku Meta Boldyho a Marco Rossiho tady na tom checklistu Young Guns. Takže to jsou Young Guny, které se nám tady podařily, plus teda jedna Young Gun a to je Canvaska a to je Owena Powera. Takže tato Canvas pro Buffalo, Owen Power. A jako poslední, asi největší hit se nám tady podařil Attacking Zone Austina Matthewse, je to ta clear cut, taková průhledná acetate karta, ta je 1:1152 balíčkům, takže myslím, že velice pěkná trefa a ještě se super jménem. Takže co víc si přát, samozřejmě určitě na Young Guns bychom si ještě přáli nějaké lepší jména, ale i tak. Všechny karty najdete na mojich stránkách Daveovy karty na Facebooku, určitě se přidejte, lajkujte videa, pište svoje komentáře, já se na vás těším u dalšího rozbalování a jinak bych vám chtěl popřát krásné Vánoce, krásné svátky a samozřejmě do nového roku hlavně zdraví, štěstí a té lásky, ať máte. No a těším se s vámi u dalšího videa, příště si rozbalíme sérii 2, jak jsem sliboval, tady tento boxík, tak uvidíme, co nás tam bude čekat, asi po svátcích, takže se necháme překvapit. Jinak loučím se s vámi tady s těmato 2 kartama a mějte se hezky zase u dalšího videa. Ahoj.